Kdybych se dnes dozvěděla, že čekáme další miminko, tak by byly věci, které bych objednala okamžitě znova, ale zároveň tu jsou věci, které bych nikdy už znova neobjednala, protože mi zbytečně ležely doma, nevyužili jsme je a akorát mi zabírali místo doma. Takže pokud čekáte miminko nebo si děláte nákupní seznam věcí pro miminko, tak tenhle seznam 10 věcí vám pravděpodobně ušetří několik tisíc. Samozřejmě každé dítě je úplně jiné a co funguje u nás, nemusí fungovat u vás a zase jako naopak, každé to dítě si to uspůsobí podle sebe a i když jsem měla nějaký plán, tak prostě realita byla potom naprosto jiná. Budu střídat věci, které bych koupila znova a věci, co bych znova už nekoupila. Přijde mi, že nejvíc diskutované věci v maminkovských skupinách jsou bezpečnost spánku a autosedačky. Rovnou si popovídáme o bezpečnosti spánku, protože my jsme na začátku moc nevěděli, do čeho dát spát malou, tak jsme zvolili klasickou zavinovačku. Měli jsme dvě, jednu jsme měli na suchý zip a jednu jsme měli s takovou mašlí, ta byla spíš jako designovější, než tak praktická, tak jsme ji měli spíš do porodnice, aby jsme měli hezký fotky. A ta druhá byla waflová se suchým zipem. A já jsem prostě měla pocit, že to stačí. Že to bude jako v pořádku, dát to miminko do pyžámka, dát to miminko do té zavinovačky a že takhle bude spokojeně spinkat. No jenže nastaly první momenty, kdy jsme byli doma a já jsem začala panikařit, že se mi malá otáčela hlavičkou tak jako do té zavinovačky obličejem přímo. Takže jsme to s mojí mamkou tady první den po návratu z porodnice řešili. Já jsem strašně z toho panikařila, nebylo mi to vůbec příjemný. A mně bylo hned jasný, že takhle to dál prostě nejde, takže jsme pár dnů, asi týden možná, spali s tím, že má tu zavinovačku, takže jsem spíš nespala, protože jsem ji furt kontrolovala. A objednala jsem spací vák od Sleepy. Není to ten klasický spací pytel, který má volné ručičky a má nohy právě v tom pytli, ten má až teď, když je starší, ale byl to takovej, my jsme tomu říkali kokon, že v tom byla celá zabalená a prodává se k tomu i čepička, tu jsem ale nechtěla. A za mě se to prostě osvědčilo. Mělo to dvojitý zip, takže jsem rychle přebalila a bylo to všechno strašně praktický a navíc se malá uklidnila tím, že byla jakoby v té těsnosti, jako byla v bříšku. Jedna z věcí, o který jsem měla prostě dojem, že bude fungovat, protože to vidím všude, že to u všech fungovalo, nikdo o tom totiž moc nemluvil, tak bylo nosítko a šátek. Já jsem prostě měla pocit, že každý miminko má rádo ten blízký kontakt a být zavinutý v něčem takhle těsným. Ale ne, naše dítě to rádo nemělo, prostě nechtěla v tom vůbec být. Šátek byl pro mě hrozně nepraktický, protože jsem ho nedokázala rychle zavázat. Navíc miminko jsme měli fakt malinkatý, takže mě přišla jakoby hodně křehká na to, abych ji takhle zavazovala a bála jsem se, aby mi nějak nespadla, protože jsem to všechno dělala v záklonu, takhle jsem přes sebe vázala ten šátek, do toho ona třeba už plakala, že byla z toho nešťastná, takže šátek jsem asi po týdnu prodala. Měli jsme přímo nějaký novorozenecký, šlo to prostě pryč a naštěstí jsem nekoupila žádnej drahej, byl za pár stovek, takže mě to za tolik nebolelo. Ale k tomu se váže i nosítko. My jsme měli Ergo Baby, taky myslím bylo od narození a dcera v něm prostě nikdy nechtěla být. Až když byla trošku starší. Jedna z takových hodně praktických věcí pro mě byla pojízdná postýlka, která se dala přistavit přímo k naší posteli. A tím, že my máme tady hned zeď u postele, nemáme tam žádný noční stolek, tak to byla jasná volba, že musíme koupit na začátek nějakou malou postýlku, která ale bude na kolečkách a já ji měla na druhé straně. A mohla jsem se vždycky přejet třeba do obýváku, nebo jsem se mohla přejet do kuchyně, když jsem třeba vařila, chtěla jsem mít malou na blízku, ale zároveň jsem ji chtěla třeba mít v postýlce, bylo to prostě praktický. Pořád jsme u toho spánku, ale já bych znova už nekoupila pyžamka bez zipu. Bylo to prostě nepraktický, nedařilo se mi to kolikrát zapnout tím, jak jsem byla rozespalá, nebo malá se už hodně kroutila, se chtěla třeba už kojit, já jsem ji vždycky přebalovala před kojením. Takže jsem během chvilky usoudila, že tyhle pyžamka fakt nejsou pro nás a nakoupili jsme pyžama na zip. Já když si čtu svůj seznam, tak pomalu zjišťuju, že asi největší chyby u nás byly u toho spánku a jedna z těch chyb byla chůvička bez vlastního monitoru. My jsme měli chůvičku od True Life, takovýho, myslím, medvídka, byla super, dala se krásně připevnit na tu postýlku, měla plno funkcí, myslím si, že tam byla i hudba, dalo se, mám pocit, i mluvit přes tu chůvičku na to dítě, bylo tam plno dalších funkcí, ale
neměla vlastní monitor. To znamenalo, že jsem prostě musela mít telefon zapojený a musela jsem si to všechno přehrávat přes telefon. Jenže největší problém byl, že jsem nemohla v tu chvíli být na tom telefonu, takže jsem to musela mít třeba zaplý ještě na tabletu. Prostě schodila jsem to na hlavní plochu, tak ta chůvička se prostě nijak neozvala. Takže kdyby mi malá plakala, já bych byla třeba venku na balkoně, tak ji neuslyším, protože ta chůvička jakoby na pozadí nefungovala. Třeba jsem udělala nějakou chybu v nastavení, třeba to byla moje vina, ale absolutně mi to nevyhovovalo a pak jsme koupili klasickou chůvičku s takovým tím malým monitorem a ta je za mě teda jako super. Stála asi 2000 a cenově je to dost podobný, protože ta od toho True Life stála, mám pocit, 1500, ale je tam velký rozdíl v tom monitoru. Já jsem sice kojila, ale vím, že by se to hodilo určitě i maminkám, který nekojí. A je to kojící polštář. Já jsem ho využila už v těhotenství, spala jsem prostě s ním. Bylo to nejlepší, co jsem mohla udělat, protože se mi tak strašně hezky spalo s tím polštářem. A využila jsem ho právě hodně i při tom kojení. Měla jsem úplně obyčejný kojící polštář z Actionu. Mám pocit, že stál kolem 300. A kupovala ho moje mamka, objevila ho tam náhodou. Zase se vracím ke spánku, ale další věc, kterou bych už znova nepořídila, ačkoliv jsem si myslela, že to bude velice praktický, tak je kolotoč nad postýlku. Já jsem měla představu o tom, že ten kolotoč pomůže dítěti usnout, no tak realita byla taková, že spíš to naší dceru hodně odreagovávalo od toho, že má jít spát. Během asi 2 spánků jsem ten kolotoč uklidila do skříně a nejhorší na tom bylo, že ty ozdoby, ty hračky na to jsem jí vyrobila, protože jsem měla naději v to, že se jí to bude líbit. Takže jsem se s tím dala strašně moc práce, několik hodin a uklidili jsme to během pár dnů. Určitě, kdyby jsme znova řešili miminko, tak bych koupila kvalitní autosedačku. My jsme pořídili autosedačku Nuna Ara Next, myslím rok 2024, a byla to za mě jako perfektní investice. Sice je to drahá autosedačka, ale za mě je to kvalitní sedačka, protože má základnu, není na pásy, je otočná a šla dát i do lehu, takže když jsme jeli třeba nějakou dálku, tak jsme mohli dceru polohovat a bylo to lepší, že nemusela být furt v takovým tom vajíčku, ale mohla mít trošku rovnější záda. A poslední věc, kterou mám na seznamu, co bych už nikdy nekoupila nebo nepořídila, my jsme nekupovali, tak je vitamin D. My jsme ho teda nekupovali, my jsme ho vždycky dostali na předpis od doktorky, ale v životě už bych nedala ten, co jsme dostali na předpis, protože dceři to způsobilo strašný problémy. Trvalo nám asi 2 týdny, než jsme vůbec přišli na to, z čeho to je. A v momentě, kdy jsme vyměnili tady ten předepsaný vitamin D za přírodní vitamin D, tak se to všechno změnilo a měli jsme šťastný, spokojený dítě. Tohle bylo 10 věcí, co bychom pořídili nebo nepořídili. Mám toho daleko víc, mám celý seznam, nejenom ale pro miminko, ale i pro starší dítě. Tak kdybyste chtěli další část, tak mi určitě dejte vědět, protože můj seznam se pořád zvětšuje. A určitě mi napište do komentáře jednu věc, která byla za vás naprostý game changer, co byste pořídili třeba znova. A zároveň mi napište i něco, co byste absolutně už nikdy nepořídili. Pokud se vám video líbilo, tak budu moc ráda za like a případně za odběr, aby vám nic neuteklo, a budu se těšit u dalšího videa.